Takže čo leží, je to otázka. Máme na cena důka, tak se vás už TV. Můžu se vás vnímat na tlak. A tak odběr na tak, no máme to. Tak znamená, že jsem toto telepatický zvačkaň. To je velká. To je fakt šílený, já se znám. Tak on ukáže, že jsi v pohodě, to je hodně ruko. Telepaty slizováče, ale nevím to, co mám dělat. To je trošku jiný hlas. Zkus slyšet. Vasilo se ti popíle. Tak je v pohodě. Zatím to je v pohodě zatím. Já jsem na to zatím není. Tím jsem na to tím.
tam bylo to. Protože zvuk to... Plasklý. Tak... Prostě to plasnulo prostě. Jak zvuk to prostě... Jak... Mám takhle, tato zamko. Mám takhle, dobrý. Takhle, mě plasnul foček. Zase. Je to XX to nenko, protože tam se mě je prostě. Bože, co to bylo za... Ta pata, co to za blbá je tvůj? Já jsem si tam taky dá růžový, ale asi bys
asi jediné, co tam na tom vidím, jsme se shodli na tady tom růžovém lepidlu a těch, a na těch růžových špitkách. Jo, a ještě na tom zlatém lepidle. Jo, ještě na tady tom modrém lepidle. A zlatým ještě. A zlatým. A tam pod tím ještě máš A pod tím máme, já tam mám ještě holící pěnu. Já tam mám tady ty pěnu. Jo, ty tam máš. Bonjour.